Já si myslím, že nám velmi záleží na tom, aby ten evropský trh byl integrovaný a liberalizovaný, protože ten svobodný trh prostě dává prostor pro růst, dává prostor pro další ekonomickou prosperitu. Zároveň prostě to, co se stalo na evropské úrovni, ještě neudělalo ty domácí úkoly na úrovni, řekněme, české, kde se komunitní energetika pořád dusí různou byrokracií, zastaranými digitálními prostředky a komplikovanými centralizovanými řešeními. Takže to je třeba zmínit, chceme-li tedy dosáhnout té společné evropské prosperity. Největší přínosy jsou vlastně využití obnovitelných zdrojů energie, které tady vlastně ten potenciál máme. Další věc je vytvořený komunit, které vlastně tu energii chtějí mezi sebou sdílet. Na jedné straně máme vlastně výrobce té energie, ale teď na druhé straně vlastně hledáme i vlastně ty spotřebitele. Je to řada různých firm, které například fotovoltaické energie už využívají, mají mnoho systémů. Některé vlastně podnikatele a zemědělci jsme navštívili a zjistili, že mají například plány s větrnou energií k využití, mají a vlastní bioplynové stanice, kde například využívají pouze 30% své energie a to chtějí právě té komunity nabídnout. My v Liberci jsme v přípravě na komunitní energetiku poměrně daleko. Máme nastavený zajímavý model fungování. Komunitní energetikou jsme se začali zabývat už v roce 2023, kdy jsme zpracovali místní energetickou koncepci na městě, zavedli jsme energetického manažera na městě, což nám velmi pomohlo. Zavedli jsme inteligentní měření spotřeby na městských budovách, což nám pomohlo dokonce odhalit některé například úniky energií, třeba nefungovalo například splachování někde, byly velké úniky vody. Přesně tohle měření nám to umožnilo. To měření nám taky umožňuje získávat velký objem dat, který pak můžeme v rámci komunitní energetiky vlastně využít pro predikční modely spotřeby a další věci. Tak jsou dva přínosy. Jeden přínos je přímo pro ty členy a to je jejich úspora, reálná úspora, která se dá díky společenství získat. A druhý je nějaké smýšlení o tom, že tady chceme být na té planetě dlouho a že jakékoliv sdílení nám může pomoct ve větším rozvoji obnovitelných zdrojů. Takže to jsou asi dva základní motivy pro společenství. Decentralizovaná energetika bude levnější a hlavně umožňuje zapojení nových, čistých, efektivních zdrojů a také zvyšuje konkurenci na trhu dodavatelů. Tento trend pokračovat bude, protože je ekonomicky výhodný. Je to cesta nejenom k čisté a bezpečné, ale hlavně levné energii. Já bych to přirovnal k tomu, dokud chodily složenky někde kolem 1000 korun, tak cena elektřiny vlastně nikoho nezajímala, protože je to nějaká dřív zelená potvora, dneska červená potvora, myslím tím složenku, ale čím vlastně ta cena se zvýšila a dneska pro spoustu rodin to tvoří třeba víc než 30% jejich rozpočtu, tak v té chvíli mnohem víc je zajímají věci, ať už na straně spotřeby nebo na straně výroby. To ono na té straně výroby se nejedná úplně o malou investici, takže spoustu těch lidí vlastně jako na to nemůže dosáhnout, ale ve chvíli, kdy vlastně ti, kteří na to měli a mohli investovat větší peníze a zjistí, že vlastně tu svoji přebytečnou elektřinu je lepší poskytnout svým sousedům, než jí prodat do sítě, tak věřím tomu, že to bude mít další krok v tom rozvoji těch obnovitelných zdrojů, teďka myslím těch malých na rodinných domech.